Písmenka tam nějaký jsou, veď? Co tam je? ABCD. ABCD tam není. Je tam napsaný, že jede záznam. Krásný den, my vás zdravíme u nového vlogu. Já mám na tenhle týden cíl začít stávat dřív, tím pádem i chodit dřív spát, takže dneska jsem stala dřív než Nelča a docela mi to bodlo, protože jsem si udělala takový klidný ráno, zároveň už jsem tady začala odepisovat. Máš culíčky, no. Začala odepisovat na nějaký maily a chystala si práce, co potřebuji dneska udělat. Tenhle týden toho mám víc pracovního, ale tím, že jsme poslední 14 dní docela lenošili, protože Nelče nebylo dobře, pak já jsem měla trošku rýmu, tak se na to docela těším, že to zase rozjedu, tak jsem si říkala, že bych vám trošku možná zkusila ukázat i stan. Na snídaní dneska ovesnou, takže já to jdu všechno zkompletovat a těším se na něco teplého do žaludku, vymyslela to Nelča a dneska jsem s ním musela souhlasit. Kašička už je hotová, takhle pěkně to vypadá, tahle je Nelinky, má to takhle v ovečce dneska a schválně mi dejte vědět, kdo z vás snídá u videa, napište mi to dolů do komentáře. Já dneska teda natáčím videorecepty. První už je v ledničce, je tak z polky hotové, chladí se. A druhý je tohleto zeleninový curry. Je tam různá zelenina, cizrna, kokosový mlíko. Myslím si, že je to fakt dobrý. Ještě jsem k tomu dala vařit ryži, takže já to jdu teďka nafotit, sníst a jdu zase pokračovat v práci. Mám ještě tak půl hodiny, než mi dotuhne ten druhý recept v ledničce, takže se teďka sedám k mailům a potřebuji zveřejnit nový videorecept a objednat cuk. To mám teďka tak nějak, abych vyplnila tu pauzu, Nelinka spí, jinak když mám takovou třeba nějakou prodlevu, tak se během dne snažím to věnovat jí a pak vždycky zase kolem večeře a po večeři jsme spolu. Jinak pondělí, středa, pátky mám takhle fakt hodně pracovní, věnuje se Nelince Rendě a není někde tady jako nastrčená u pohádky nebo já nevím, u sousedů nebo něco takového. Máme to takhle nastavené, už tam to funguje další dobu. Možná budou zase nějaký změny, ale teďka to teda máme takhle, takže to jsem jenom chtěla objasnit, aby to nevypadalo, takže si celý den pracuju a Nelče si třeba nevšímám, tak ona má plnou pozornost od tatínka. Takže já se do toho pustit, co jsem říkala, že potřebuji udělat. Online dneska bude recept na tyhle ty zapečený brambory. Já už jsem možná v nějakém vlogu nějaký zkoušela dělat, tohle se fakt vyvedly pak skvěle. Je to zalitý takovou kašu smetanou, no už je to na blogu, takže já vám dole nechám odkaz a můžete se mrknout. Tady už si házím i věci do košíku na cuku, jen některé potraviny jsem si všimla, že mi tam skočí třeba až v úterý nebo prostě nějaký další den. Tohle to už je objednávka na příští týden, takže to vám pak ukážu. Takže ještě tam nejsou nahozený chlazený jogurty od Sojade, co kupujem, takže to ještě počkám. Ale jsem zvědavá na tuhletu novinku od Nemléka. Mají to jako kvašenou zeleninu. A pak tady mám nějaké věci, co objednávám tak nějak standardně. Taky jsem tam objevila koření od Sonentronu, nebo my to tam máme aspoň ve skupince, takže to jsem fakt ráda. A taky tam mají teďka ovoce a zeleninu od Virungi. Což si pamatujete, tak to je taková exotický ovoce a když jsme bydleli v Hradci, tak tam mívali i trhy. Samozřejmě ty ceny jsou jako hodně někde jinde, takže ani nevím, jestli budu něco objednávat, ale přišlo mi to zajímavé a pokud si na tom někdo potrpí, tak jako ta chuť je absolutně nesrovnatelná s tím, co se prodává v obchodech. Ale nevím, jestli budu ještě něco brát. Ukaž všecko. Když jsem oddělala tu formu, v který to tuhne, tak bylo vidět, že to ještě potřebuje určitě čas, takže já to nechám radši na zítra, aby to bylo pořádně tuhý, než aby to prostě nevypadalo dobře. A teďka se teda s Nelčou jdeme připravit smutíčko, ona už tady postupně za mnou ukazuje všechny ingredience. A věnuju aspoň nějaký čas teďka jí, pak by si chtěla ještě zašlapat na rotopedu a přitom vždycky, super, špenát, a přitom vždycky odpovídám na zprávy na Instagramu, protože třeba jenom za víkend jich tam mám asi 60 a ne. Jsi dobrá, Neli. A nemám jinak jako čas si k tomu prostě na hodinu sednout a odpovídat. Nebo spíš asi ten čas chci trávit s Nelčou nebo s knížkou nebo prostě nějak jinak. Tak co se ještě neukazovala? Neukazovala. Ještě jsi neukazovala, že to zalejeme ovesným mlíkem a neukazovala se ještě něco, si myslím. Podle mě jsi neukázala ten banán. Tak řekni banán. Banán.
Tak jo, tak tady to můžete vidět ještě takhle zběžně všechno. Mám tady rozdělený nějaký superfus, tak si tam taky přidáme. Tohle to byly konopný semínka, špenát, borůvky a zalím to teda ovesným mlíkem. Já se to udělám jako takový trošku hustší a mám tady ještě zbyteček svojí granoly, tak se to na to nasypu, bylo to mít spíš takovou smoothie bowl. A teďka zmáčkni tady ten velký uprostřed. Jdeme svačit. Trošku jsem to udělala řidší, než jsem plánovala, ale to nevadí, aspoň jsem to pak nemusela už ředit ty náloče. Je to dobrý? Neoblizuj to. A že jsem vám chtěla říct, že na G21 teďka platí do 15. 15% sleva, kdybyste zase něco chtěli pořídit. A tak co jdeme teda hrát? Domino. Domino jdeme hrát, veď? Tak si rozdělíme na půl ty kostičky a jdem na to. Souhlas? Vás. Díky. Tak to rozdej. Tak já připojím třeba tady kačenku s pejskem. Co tam dáš ty? Pejs. Jo, tak dej. To houtem. No, tak dej. A kde je pejsek? Kam ho dáš? Sem. Super. Mám odcvičeno a než se vykoupu, tak dám vařit polívku, aby jsme ji měli na večeři ready. Bude teda spečený dýně, batáty, mrkve, do základu dám cibuli, tam mám taky červenou čočku a pak to zjemním kokosovým mlíkem. A čajka v pubertě nic nechce, dneska nám teda dává. Máme úterý, my jsme včera večeřili dýňovou polívku a budeme ji mít i dneska, to budeme mít teda i to curry, takže vám to budu moc pak... Proč nechceš dýňovou polívku, jsi včera dvakrát přidala? Nepotřebuju. Ale až na večeři, co si dáme na snídani? Nemrať se. Dáme si jogurtík? Chceš hrušku? Do jogurtu? No tak jo, tak si jdeme připravit nějakou snídani. No a dneska spala do 9 a já jsem se vstala chvíli před 7, takže jsem stihla udělat nějaký fotky a videa, co jsem včera nedodělala, takže jsem úplně skvěle nastartovala den, tak doufám, že bude fajn. Na snídani máme mandlový jogurt, granolu, hrušku, borůvky, cashew máslo. Granolu jsem teďka konečně dodělala, tak zase udělám brzo nějakou pak čerstvou. Co se týká plánu na dnešní den, tak já jsem myslela, že konečně půjdem s Nalčou na cvičo, že už bude úplně zdravá, ale furt jí trochu teče z nosu a nemyslím si, že asi tahat jí do dětského kolektivu by bylo vhodný jak pro ní, tak pro ty ostatní děti a hlavně tam hodinu pak... No, děkujem za názornou ukázku, že máš ještě trochu i kašel a hlavně by tam hodinu lítala, protože... Mo, malinečku, úplně to znělo jako tuberák. Myslím o tom, že jsme se mohli aspoň projít, protože teďka už ty dny je kolem 8 stupňů, takže to je úplná paráda, ale dneska prší, takže z toho nic nebude a aspoň využiju volný den na to, že odpoledne zajdu na nákup, potřebu do Billy a do DMka na zítřejší recepty si nakoupit a aspoň si to trošku vyvětrám i hlavu. Já nevím, mě nakupování jídla prostě strašně baví. My si tady prohlížíme atlas zvířátek, prostě na kterých jsou jakoby kontinentech a tak. A tak jsem si říkala, že vám ukážu, jaký máme právě nejoblíbenější knížky. Jedna z nich je rozhodně tato Atlas zvířat. A potom klasické Atlas Nalču baví, Vesmír jí furt baví a pohádka je teďka nejoblíbenější, Hledá se Nemo. Že jo? Teďka si tady jdeme přečíst něco o severní a střední. Americe. Jo, Amerika. Tohle. No dobře, tak o zajíčkovi. Dobrý den, slečno, co pak tady všechno prodáváte? Nemám. Nemáte nic? Mám něco. A co si můžu koupit? Melouny. Tak meloun bych si dala. Kolik stojí? Poskládá. No to může někdo v poskle, to bude asi nějaký salát ovocnej. Ovocnej. A kolik bude stát? Budou mě stačit 5 penízků? Jo, vy ujídáte, no tak to je jasný, tak to bude sleva nějaká. Jak jsem říkala, ráno máme navařeno ze včera, takže máme zase to curry se zeleninou, s cizrnou
a rýži. Vrátila jsem se z nákupu, mám asi 4 tašky, ale docela jsem dneska ušetřila, protože kvůli tomu koronaviru i DM-ko bylo z půlky prodaný věci, které prostě běžně tam scháním, kupuju třeba ovesný mlíko nebo různý takový ty rajčatový produkty, tak prostě fakt spousta věcí tam nebyla, všude to vypadalo hrozně probraně. A tak aspoň nějaká výhoda pro nás, co jsme se nějak nepředzásobili, že ušetříme. Já vám v rychlosti ukážu, co jsem koupila, ale asi tam není něco extra zajímavého. Tady mám nákup z Billy, budu z toho zítra dělat recepty, tak já si to ještě nechám u sebe, ale chtěla jsem vám doporučit tyhle ty sušený rajčata, které jsou skvělý. A potom teda jeden z receptů bude risotto a tahle ta jejich rýže na to je fakt taky skvělá. Tady mám olej, nějaký oříšky, šalotku, cibuli, javorovej syrup, prostě takový klasiky. A DM-ko vločky, tady z těch vařím ráda kaši, jsou jemný, takže ta kaše je fakt rychlé. Pak tady mám cizrnovou mouku, z tý šly skvěle ty omelety, takže tu jsem vzala další. Nějaký luštěniny, červená čočka, tady mám ještě jedny vločky, ty jsou zase super, třeba na tu granolu, protože jsou takový větší. Potom, pokud neznáte tuhle tu citronovou šťávu, tak to je taky super i v tomhletom období. Že doma nemusíte mít furt citron, protože my je doma moc nemáme a je to v biokvalitě, což citrusy moc nebejvají. Potom taky mám ráda tenhle rajčatový protlak, je i praktická ta tuba, že když si dáváte třeba jenom po troškách do nějakého jídla, tak vám to vydrží v ledničce dlouho. Potom na zimění ráda používám tyhle ty kokosový mlíka, i ta velikost mě dost vyhovuje. Mlíka teda byly hodně vyprodané, tak jsem vzala aspoň jedno sojový a barista. To jde dobře i našlehat a je v tom, myslím, trochu ovesný, takže má takovou příjemnou chuť. Mám tady jedno agáve, mám tady ještě takovouhle čočku. Vzala jsem i tyhle ty cashew oříšky, jsou takový nalámaný, takže třeba do nějakých krémů a tak jsou fajn. Tahle ta omáčka nám hodně chutnala a Nelče teda asi z těch všech kupovaných i nejvíc, protože je úplně najemno a nejsou v ní žádný kousky cibule a podobně. A poslední asi, co tady mám, je kafe. To chtěla mamka. Kupuju ho pravidelně, asi je dobrý. A užíváme se tady večeři, tu dyňovou jsem dělala už včera, Nelče k tomu bude mít těstoviny a já se tady na sucho opražím slunečnicový semínka. A spolu si dáme večeři, to by, že jo. Slunečnicový semínka a mandlový plátky, jen tak na sucho. Hrozně mi to v té polívce chutná, klidně i nějaký třeba oříšky, když mám, nebo tak jsou skvělý. Máme už čtvrtek, já jsem včerejší den vynechala, protože opravdu nedokážu dělat víc věcí najednou a mám na tenhle týden hodně úkolů. Myslela jsem si právě, že mám to jako z dokumentu, že by to mohlo být třeba i zajímavý pohlednout za oponu nějakých těch fotek a videí, které vznikají, ale já to nedokážu ještě skloubit s tím vlogováním, protože i v pondělí jsem furt myslela na to, abych něco natočila, aby to bylo zajímavý a zase, abych prostě dobře odvedla tu svoji práci, co se týká těch receptů a fotek, a upřímně se mi vlastně tolik nedařilo a ten jeden recept jsem předělala ještě třikrát až včera. Měl už takovou podobu, jakou jsem chtěla, kterou vám můžu zveřejnit. Takže možná o tom někdy můžu dělat nějaký povídací video, kdyby vás zajímalo vlastně, co všechno dělám, nebo třeba i jak fungují nějaké moje spolupráce. Já si myslím, že tohle je docela zajímavý, protože pokud v tom nejste nebo nemáte v okolí někoho, kdo by tohle to dělal, tak možná tam je spousta takových otázek, nebo mě aspoň to vždycky osobně přišlo hrozně zajímavý a celkově ať povídá kdokoliv o jakýkoliv svojí práci, tak mi přijde zajímavý spoustu věcí slyšet, protože to jsou věci, které člověk neví, protože jsou právě takhle za oponou. Máme teda čtvrtek, dneska máme volný den, já se na to už strašně těším, Nelču, jak si užiju, a jdeme si udělat dobrou snídaní. Dneska bych chtěla vyzkoušet udělat lívanečky jenom z cizrnový mouky, rozmačkám tam banán, naliju trošku mlíka a dám kypřící prášek, aby to trošku povyskočilo, a jsem zvědavá, jaký to bude. Myslím si, že by to mohlo být dobrý i na sladko, protože ta cizrna nemá žádnou výraznou chuť. Lívanečky dopadly skvěle, tu další várku jsem teda udělala trošičku víc, než jsem chtěla. Udělala jsem k tomu ještě kakaový puding, máme tady mango, zbytek banánu a pár borůvek, tak se to jdeme ozdobit. Bude to dobrý, myslíš? Dobrý. Tak jo. To je na malinkou. Chceš to ochut? Dobře. Tak jo. Tak jdeme snídat, Nelča to má trošku reprezentativnější než já.
A vypadá, že je to dobrý, protože jsem si už třikrát ptala, jaký to je a nic neříká a bašť. Obětovala jsem teďka chvilinku, abych nahrála voiceover k tomu video receptu, co jsem dělala v pondělí. Včera jsem ho teprve dostříhala, tak abych ho měla tak nějak komplet připravený. Můžete vidět, že venku svítí sluníčko, vypadá, že tam je krásně, takže chceme co nejdřív po obědě vyrazit na nějaký hřiště, procházku, prostě udělat si hezký den. Takže jsem to chtěla dodělat, abych si mohla aspoň něco odškrtnout, protože upřímně tenhle týden tady mám asi 10 úkolů a ještě žádný jsem neměla jako komplet hotový. Všechno mám spíš tak nějak nafocený nebo rozpracovaný a není to úplně příjemný pocit, že je čtvrtek a ještě nemám skoro nic hotového. Takže jsem udělala nějaký pracovní povinnosti, teďka už 11:30 udělám oběd a zaklapávám notebook a otevřu ho pak až večer, abych zase nějaký věci dodělala. Včera, když jsem uklízela ledničku, tak jsem tam našla spoustu čerstvé zeleně, takže mi se říká, že nějaký salát by byl hot. Nevím, jestli nakonec nebudu lutovat, že je to studený, ale mám na to fakt chuť, takže tuhle tu zeleninku si jenom pokrájím, uvaříme si k tomu těstu, že to bude takový těstovinový salát, zálevku dělám vždycky jednoduchou, rostlinný jogurt, hořčice, sůl, pepř. A ještě si k tomu opečeme tenhle ten tempeh, který je z lupiny, lupina, lupine, já vůbec nevím, jak se to skloňuje, ale je to taky nějaká luštěnina, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Vypadá to jako klasický tempeh, který je ze soji a i to tak chutná, jako takový ten neuzený, takže já to možná ještě trošku ochutím s nějakou tamari omáčkou, trošku to do něčeho naložím, aby to mělo chuť. A nevím, jestli se někdy dá senat, ale dělá se i z fazolí, z cizerny a myslím, že by to bylo super, kdyby to přišlo na český trh, protože je to fermentovaná potravina a my bychom určitě brali i jiný varianty, než jenom tempeh, co známe ze soji. Tak jsem vytvořila takovou marinádu. Udělala jsem, dala jsem hořtici, olej, sojovku, javorový syrup, sladkou papriku a pak nějaký další bylinky, jako třeba sušený česnek, dala jsem i trošku soli a uvidíme, jaký to bude. Voní to teda úplně nádherně a teď si jdu pustit do krájení zeleniny. Dorazil malej pomocník, co já bych si bez tebe nelipočala, viď? Ty mi to voloupeš? Dobře, tak jo. Oběd byl super, teďka je 12:30, já už jsem nás trošku zbalila a vyrazíme s Nelčou na hřiště, projdeme se, uvidíme, kam až dojdeme, jestli na to hřiště vůbec dojdeme, ale máme spoustu času a pak nějak po třetí se má stavit i taťka s Valinkou, což jsem ráda, že dneska má Nelča program, že bude spokojená. Co budeme dělat teďka, Nelly? Brumíčky. Ano, uděláme brumíčky. Když přijde Valča, tak si uděláme brumíky. A s čím je uděláme? Čokoládku. A kdo ji ujídá? Ne, já. Máme vyzvednuto, brala jsem zase nějaký pečivo, já ten velký chleba, když jsem si dávala prostě každý den třeba 100 gramů, tak jsem ho nedokázala za ten týden ani sníst, takže teď jsem si vzala menší variantu, Rendě taky nějaký vyzkoušel, mám tady tempeh, tyčinku, ksilito, říkala jsem, že bych mohla něco upíct a zase použít nějaký trošku jiný sladidlo, cuketu, rajčátka, mrkev, jabka, to beru vždycky, nějaký jogurty, tady máme třeba od Nemléka, ty ochucený, a i tuhle tu novou pomazánku jsem zkusila vzít, co mají s pažitkou, měli jsme tu modrou, docela nám chutnala. Tak tady mám sojový kefír, sojový ovesný a ještě tady vzadu jeden zase sojový jogurt. Jdeme se rovnou i na večeři. Já jsem si udělala ten chlebík s tou pomazánkou od Nemléka, s tempehem, s nějakou zeleninou, klíčkama. A tenhle ten chlebík je fakt výborný. Ten druhý, co jsem kupovala, ten jsem brala poprvé a je teda taky dobrý. Jen můžete vidět, že ty krajíčky, nechci se mi to zaostřit, jsou opravdu malinkatý, takže já příště určitě zase vezmeme nějaký kilovej a ne tenhle ten malý.
Den už se chýlí ke konci, já jsem tady teďka otevřela afirmace na jedné hezké stránce, takže vám to přečtu, vám obě dvě. Ani nebudu dělat takový ten záběr, co jindy dělám. První je, pokud zachováš klid ve chvílích neklidu, vše se v klidu vyřeší. A ta druhá, to se mi teda taky líbí. Lidé čekají celý týden na pátek, celý rok na léto a celý život na štěstí. Jenže štěstí nepřijde, nikdo ti ho nedá a nic ti ho nepřinese. Štěstí je umění, které si musíš osvojit. A můžeš začít tím, že přestaneš na cokoliv čekat a začneš se cítit šťastně tady a teď. Takže pokud vás něco trápí, tak všichni asi víme, že je to většinou hlavně v té hlavě a na tom se musí nejvíc zapracovat. Tak já doufám, že se máte krásně a se na vás budu těšit zase u dalšího videa, ve čtvrtek teda snad u videoreceptu a příští pondělí zase u vlogu. Tak se mějte krásně. Ahoj.